Čau, tady Tomáš, trenér Resuby. Právě se nacházíme před naším gaming housem, kde probíhá měsíční bootcamp s přípravou na Hitpoint Legends. Je 9:30 a to pro náš tým znamená snídaní. George, what's your favorite food? Paračky. Právě je po snídaní, nacházíme se v hlavní herní místnosti a teď bude probíhat individuální trénink hráčů. Random tady právě hraje solo queue, potom co dohraje solo queue, tak se v rámci Place TV podívá na své mechanické chyby a ty zkusí opravit. Pokud by měl problém s laning fází, tak se podívá, jak tu danou linku hráli například nějaký NA nebo ULCS hráči. Tohle jsou naše pokoje, tady spím s Georgem, nohomo, večerku máme ve 12 a chodíme spát jak normální lidi. Tady bydlí borci. A tady mají koupelnu. Kurňa, oni mají tak dobrou sprchu, se půjdu vysprchovat někdy na vrch. Nacházíme se v zázemí Esuba Gaming Houseu, kde každý den sledujeme review našich her a scházíme se tady běžně někdy kolem 2 hodiny, kdy vlastně se díváme i na hry ostatních týmů a díváme se na to, jakým způsobem oni hrají určitý picky, co prioritizují a jaký strategie volí a snažíme se to přenést do našich her. Po našem odpoledním rozboru 1-3-1 a jak hrát hlavně proti 1-3-1. Nás teď čeká oběd a pak budeme mít řešení s naším druhým trenérem Chrisem, komunikaci a pak nás čekají 2 scrim bloky. Tak tohle byl náš gaming house, tady se následující týdny budeme snažit o to se maximálně zlepšit. Tak fanděte, modráke, čau.